Vážení posluchači a na YouTube diváci, vítáme vás u další upoutávky na podcast, který vyjde v pondělí. My jsme to teďka udělali fikaně, protože minule jsme natočili upoutávku a pak jsme ji natočili na začátku a jak už to bývá, protože se bavíme o úplně normálních věcech a jak nám prostě přijde slina, tak jsme spoustu věcí nesplnili. Takže jsme to udělali teďka jinak, vidíte, že máme prázdní sklenice. Ta upoutávka vzniká potom, co jsme si spolu teďka hodinu povídali. Hanzi, povídali jsme si o čem ovšem? Povídali jsme si hodinu a čtvrt skoro. Ale myslím si, že to lidem nevadí podle toho, co říkali minule. Mm-hmm. A povídali jsme si o Porschácích, který tady vidíte, nám tady stojí modílky, ale ten modílek, teda to auto, o kterém jsme si povídali, to ještě jako modílek ani neexistuje, protože se vlastně ještě úplně neprodává. Ale jenom hodně rychlý a to modrý autíčko, co je vepředu, tak má svůj důvod. Ano. No, protože má stejný číselný označení, je to Porsche 718, tak to si určitě poslechněte. No a pak jsme konečně splnili ten slib a mluvili jsme o těch našich začátcích. A myslím, že dlouho a řekli jsme spoustu věcí, které lidi asi jako vůbec třeba nevěděli a netušili. Mluvili jsme o speedu, o autokáru, o top gearu, o tom, jak to všechno začínalo, o stratosféře. Vzpomínali jsme na lidi, se kterými jsme to dělali. Mm-hmm. Já jsem fakt žil to i v té upoutávce. Ještě jednou, já jsem strašně vděčný za to, jaký lidi jsem v těch redakcích měl. Jako doteďka na to strašně vzpomínám. Je to tak, prostě to nebyla práce. To byla jízda. To byla jízda a já jsem zejména prostě v porovnání s tím, jak jsem předtím chodil do práce, kde jsem to měl mimochodem vedle v baráku, ta projekční kancelář, to jsem okrát přešel prostě pár metrů, vylezl jsem do čtvrtého patra, byl jsem v práci. Ale tehdy už jsem byl vyhořelej a hrozně mě to tam nebavilo. A když jsem začal jezdit na ten Smíchov, tak jsem jezdil sice tramvají ze začátku, protože samozřejmě žádný LF nedostane hnedka testovací auto, to zase si jako ne... To jsme nikomu nedali žádný testovací auto. To byla jako taková podmínka, jedna z věcí, co jsem se naučil. To si můžeme ještě, k tomu se třeba dostaneme. Příště. Každopádně, to byla vždycky radost, protože jsem se těšil, co v té práci zažiju, protože nejenom, že si tam napíšu nějaký články, který to nebylo jako, že je musím napsat, to je proto, že je píšu, protože mě to baví, ale navíc jsem tam měl kámoše, se kterými jsem si vždycky o těch autech pokecal skvěle. To bylo super, no. Takže o tom si poslechnete, myslím, až. A pak jsme se ještě bavili. Navazili jsme ještě na Fiat Panda v jeho mnoha podobách. Jasně. No a pak na spoustu dalších jako takových kravinek, které nás prostě tady napadají. Tak. Takže v pondělí uvidíte. Díky za pozornost a mějte se hezky. Taky, čau. Hezký víkend.